Takže čau lidi, opět vás Speedfight.cz u našeho videosérii. Pardon, není vlastně video, dneska splachujeme. Takže, co my dneska uděláme? My dneska kopujeme do arény, tuhle máme to pro arény, co jsem říkal. Tady si odklikneme quest. Vlastně už si to a teď rychle spláchneme, takže já si zavřu oči a 3, 2, 1, děkujeme Liptonu. Bohužel. Jo! Ne, já si dělám srandu. No, nevadí. Epic to není. Ale to nevadí, rovnou to můžeme hodit do WC. Jestli napadne něco lepšího. Úplně to stejný. Nevadí. Já děkuji, že jste se koukli na naše video. Když tak dejte like a koment. A já se s váma loučím u dalšího videa. Tak čau čau.